Jedna z expozičních hal Leteckého muzea ve Kbelích připomíná boje československých letců za druhé světové války. Asi nejznámější je jejich účast v letecké bitvě o Británii v létě a na podzim v roce 1940. V našem muzeu máme přinejmenším tři kousky, které se časově vztahují k činnosti československých letců v bitvě o Británii. Za mnou vidíme trenažer Link Trainer, pak tady máme školní dvouplošník Tiger Mod a pokračovací školní dolnoplošník North American Harvard. Po francouzské kapitulaci se naprosté většině československých letců podařilo za velice dramatických okolností evakuovat na britské ostrovy. Britové vědomi si nastávajících těžkých chvil jim připravili dobré podmínky pro pokračování v dalších bojích. Okamžitě se začaly organizovat vlastní československé stíhací a bombardovací perutě. Vlastní bitvy o Británii se zúčastnilo celkem 89 československých stíhacích pilotů. Naprostá většina z nich byla tehdy zařazena u 310. a 312. československé stíhací peruti. Ovšem mnoho dalších pilotů sloužilo také v řadách britských a polských jednotek. Pro československé letce nebylo úplně jednoduché se tak narychlo vpravit do těch anglických poměrů. Šlo jednak o jazyk, který skoro nikdo z Čechoslováků neovládal, ale také o jiný způsob ovládání britských letadel. V první řadě se museli naučit základní termíny používané v radiokorespondenci. Šlo o 40 až 80 základních termínů. Další potom bylo i to dorozumívání na letišti. Přeci jenom měli částečně anglické mechaniky a anglické spoluvelitele. V průběhu bitvy o Británii mezi srpnem a koncem října 1940 dosáhli českoslovenští stíhači vynikajících výsledků. Bylo jim přiznáno celkem 56 jistých sestřelů, dalších 17 sestřelů bylo klasifikováno jako pravděpodobné a 10 nepřátelských letounů poškodili. Zaplatili za to ztrátou 7 stíhacích pilotů. Nejznámějším a rozhodně nejúspěšnějším československým stíhačem v bitvě o Británii byl četař Josef František. V průběhu září roku 1940 získal celkem 17 potvrzených a jeden pravděpodobný sestřel. Tím se dostal mezi naprostou elitu celého britského stíhacího letectva. 8. října 1940 zahynul neporažen při poměrně banální letecké havárii. Bitva o Británii bývá obvykle spojována s ikonickými stíhačkami Supermarine Spitfire. Ve skutečnosti bitvu o Británii vyhrály stíhačky Hawker Hurricane, které byly také ve výzbroji britského Fighter Command nejpočetnější. Hurricaney měly ve výzbroji i první dvě československé stíhací perutě, 310. a 312. Často se zapomíná na to, jak významnou roli na britské straně sehrálo v bitvě o Británii britské bombardovací letectvo. Koncem července 1940 vznikla 311. československá bombardovací peruť. Dostala do výzbroje dvoumotorové letouny Vickers Wellington a 23. září udeřila 311. peruť přímo na srdce Třetí říše na Berlín. Význam bitvy o Británii byl dalekosáhlý. Německý Wehrmacht, který si zvykl vítězit a porážet všechny své protivníky, poprvé narazil na soupeře, kterého porazit nedokázal. Německé Luftwaffe se nepodařilo zlomit odpor britského královského letectva. Tím pádem musel Hitler plány na invazi do Velké Británie odvolat a už nikdy se k ním nevrátil. Úspěšná účast československých letců v bitvě o Británii v dalších kampaních byla velmi významná pro celý československý zahraniční odboj. Smutným paradoxem dějin zůstává, že tito z nejzasloužilejších bojovníků za obnovení Československa byli po únoru 1948 komunistickým režimem odměněni širokou škálou perzekucí. Do bitvy o Británii se zapojili Čechoslováci v řadách 310. a 312. československé stíhací peruti a také jako jednotlivci nebo v menších skupinkách u britských a polských perutí.
Od konce srpna do konce října 1940 se střelili celkem 56 nepřátelských letounů jistě, 17 pravděpodobně a 10 letounů poškodili. V letecké bitvě o Británii Luftwaffe poprvé narazila na protivníka, kterého přes veškeré úsilí a oběti nedokázala pokořit. Vítězství spojeneckých letců v letecké bitvě o Británii mělo ve svých důsledcích zásadní vliv na konečnou porážku nacistického Německa.